Čau ty lidi, tady Jakub Destro. Teďka to budou takový skoky, protože jsem šel do města projet si z hlavního nádraží tramvají na Anděl, z Andělu na Ipák a potom jsem chtěl jít zpátky na kolej. A teďka jsem chytl Piloswine. Teďka nejde ještě ten program, musím si ho nějak zařídit na kolej, až budu, musím to nějak vymyslet jinak. Piloswine 1727, ale teďka další věc, jo. Kvůli které jsem hlavně vystoupil teďka z tramvaje. Koukejte na to. Tady sightingu je to mazec. Musím tam rychle dojít, koukneme, jestli tam ještě bude. Zatím to nenapsalo ani Pokémon Just Flat, takže by to mělo být všechno v pořádku. A jdeme teda společně tam, už jsem kousek od toho. Velký medvídek. Tedy Ursu už jsem chytl a párkrát a Ursaringa doufám chytnem teď. Je tady pán, dámy a pánové, koukneme si, budeme mít velký CBčko nebo ne, koukejte na to. Ursaring 1452, to se celkem dá, to je dobrý. Teďka uvidíme, jaký bude mít IVčko. Tak jo, dávám mu stráberku. Ten je blízko, ten medvěd. Wow, dal jsem mu kurvobolem ultrabol, tak uvidíme, jestli se chytne hnedka na poprvé. Je tam, koukejte na to. Koukneme se na to spolu, 660 expů, Ursaring do Pokédexu. Wow, má Hyper Beam za 150 a zatím mi nepadl ještě žádný item ještě nepadl. Co se dá dělat, nicméně ještě jsem chytl jednoho hustého Pokémona, což jsem jako fakt koukal, a to je Skarmory. Steel Type Pokémon, který jsem taky našel z tramvaje, a pak vám tady ještě akorát ukážu screen těch recent Pokémonů, který tam právě teďka za tu cestu tramvají jsou. Tak je to tady 5-kilometrový vajíčko, tak se na něj ještě podíváme, než dojedu zpátky na kolej. Tak lup a jdem se koukat, co z toho bude. Snad to nebude zase nějaký mňau nebo něco takovýho. Tangela, super, tu už mám jednu hodně dobrou. Bohužel Tangela nemá Evolve. Druhé generaci kouknu, best of them, HP, defense, no about it, takže to může být klidně 97% IV. Mám tam power whip, už mám jednu, myslím, i se solar beamem a ještě s ničím jiným, myslím, že mám dokonce teďka už 3. Jsou dobrý na Vaporona a vodní Pokémony celkově, takže jo, toto bylo dobrý vajíčko, tak teď už jen doplnit to poslední místo ve vajíčkách a dát tam další 10. Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to na kampě, protože je tady pořádaná lure akce od Rising Flames a právě jsem před kampou, můžete ji vidět za mnou. Odstartujeme to hnedka Marillem, které je Psychic Type a Water Type Pokémon, bude se objevovat jako Psyduck, Goldeen, prostě u těch vod, jako se objevovala první generace. Takže chytneme prvního Marilla a potom půjdu do shopu si rozšířit Pokémon Storage a nejspíš i Item Storage, protože u Pokémon Storage teďka od 18. do 28. je to o půlku levnější, takže to udělejte i vy, pokud jste to ještě neudělali, pokud to náhodou neváte na maxu. A tenhle Marill je špatný a já mám vlastně poslední místo o Pokémonech, takže jdu do shopu a mám 550 coinů, kteří si už dlouho šetřím, vždycky třeba jeden den vybírám jen 10 coinů, protože ještě mám powerpovaný ty Pokémony, takže ještě se tam neudržuju tak dlouho. Tak jo, jdem se teda kouknout, kde to je, Pokémon Storage jenom za 100 coinů, což je super, takže toho využijte, nemusíte na to dávat 200. Tak, já si to jednou rozšířím, ještě to rozšířím jednou a potom si vezmu i ten back upgrade, protože tam už těch itemů mám taky požehnaně. Už jsem si prodal všechny elixíry, kromě max potionů a jo, už díky těma berima a max revivama tam mám dost málo místa. Tak jo, těch 150 coinů si ještě nechám a jdeme se teda podívat na lure akci na kampě a uvidíme, jestli nám něco padne. 5 lurů už tam jede, tak pojďte se mnou. Tak ještě jsem na kampu ani nedošel a ukázal se mi Dunsparce, který je normal type Pokémon, tak se na něho podíváme. 615, to je celkem dost. Hodím mu stráverku a Great Ball, zkusím mu dát Curve Ball jednou rukou, nice. Tak pojď, novej Pokémon do Pokédexu pro mě, zatím jich ještě nějak extra moc nemám, takže dneska bychom měli pochytat celkem dost nových.
zatím jich tam mám nějakých 15, možná 10, nevím teďka přesně. 660 expu. Pojď, pojď. Wow, ten je hodně daleko. Children, Bite, OK. Really strong, nechám si ho, protože jsme si rozšířili ten Pokémon storage. A hele, hnedka tady na Luru se mi ukázal Omanyte, což je jeden z Pokémonů, který už na něm mám candy, ale nemám ho evolvnutýho na Omastara. A nemám žádnýho really strong, tak tohle si můžeme chytnout taky. 340 CP není moc, mám tam jednoho really strong, který je lehce pod 82% IV a má nějak přes 1000 CP, což je dost. Takže tenhle se s ním asi nejspíš rovnat nebude, pokud nebude mít hodně velký IVčko. Tak koukneme na něj, jaký je Battling Ghost, to nejhorší IV, co může být, co se dá dělat, tak ho transfernu. Koukneme ještě, co tady bylo na tom dalším luru. A to jsem nechtěl. Kliknu na něj. Jo, Chinchou. Nice, to je Water Type a Electric Type Pokémon, což je dost zajímavá kombinace a tenhle se ještě evolvuje na takovou rybku, teď si nespomenu na název, ale 811 CP je dost. To by bylo hodně dobrý, kdyby měl dobrý IVčko. Hnedka takhle ze začátku. Tohle taky ještě nemám, myslím. Já myslím, že jsem ještě nechytal. Nechytal jsem ho ještě. Koča. Čau, Scott. Jo, je to nový Pokémon. 710 expů, Curveball, First Throw. Tam ty expy lítají. Přemýšlím, že si možná zapnu Lucky Egg tady na tohle, ale ještě uvidím. Ještě uvidím, já to nerad zapínám vždycky. Já to spíš raději zapínám na evoluování, ale ještě se rozmyslím po času, co budu na kampě. Koukneme na něj Pretty Decent, to nevadí, schovám si ho, je to můj první Chinchou, tak jo. A potom je tam už jenom Goldeen. Hele, congratulations, 30 Pokémonů, OK, tak už jich mám trošku víc asi, a ne 15. Koukneme se teda ještě do Pokédexu, že už jsem vám nějaký záběry, máte vlastně z Černého mostu, když jsem byl, a ještě ten den předtím, co jsem běhal po Praze, když se mi ubil Ursaring na Pokéstopu. A tak ještě teda narychlo kouknem, co už mám za tu dobu, ještě toho fakt ale není moc. No tak jako už mám takový ty základní, základnější Pokémony z většinu a už jich je tam teda těch 30, no. Vezmu ještě Magikarpa, protože přece jen ten se hodí vždycky na Gyaradose, takže chytneme ještě ho a pak už směřuju směrem na kampu úplně na střed k těm všem lurům, abych si tam mohl pochytat úplně z každého, protože teďka dosahuju právě jenom na ty dva. Tak, Magikarp hnedka na poprvé, super. Oh, OK, tak tohle nebude Magikarp. Jejda, dito, no dobrý, radši bych ty candy na Magikarpa teďka, ale OK. Koukneme ještě na Dita, jaký je Battling Ghost, nejhorší, co může být, tak toho rovnou pošlu pryč. Tak, já teda pokračuju směrem na kampu, uvidíme se tam. Už tady běhám po Pokéstopech a je tady Sneasel, kterého jsem s váma ještě nechytal, což je Dark Type a Ice Type Pokémon. Wow, 1044, to je dobrý, už tam nějakýho mám kolem tisícovky, ale ještě nemám s dobrým IVčkem. Tenhle nemá, myslím, Evolve v druhé generaci, je nějak asi, myslím, ve čtvrté dokonce, nebo ve třetí generaci má evoluci. OK, tak to jsem mysnul, ten Ultra Ball. Nice, už tam je. A za tu dobu, co tady jsem obešel jenom kousek těch Pokéstopů, tak už asi 6 Magikarpů. A tu, když jsem tady byl na vánočním výlovu kapru na kampě poprvé, tak to jsem jich možná těch 6 chytil za celou tu dobu. No, co se dá dělat? Kouknem na něj teda, Pretty Decent, oh, tak už myslím, že tam mám už lepšího, takže tohle prodám. A kouknem, co se nám ještě tady objevilo, další Sneasel. Hele, a congratulations, catch ten Dark Type Pokémon, takže super. Rovnou vezmem i toho dalšího Magikarpa, co tady je, a i toho Sneasela, co byl na dalším luru. Jo, dneska tady toho asi bude hodně. A tak Magikarp na mě zautočil, OK. Tak další, Nagrate, Crowball. To by zase mohlo být 170 expů, kdyby, no vlastně, jo, ještě by mohlo, ještě nevyskočil tenhle Magikarp. Tak, gotcha. Koukneme, jo, jaký je. Price Battling Ghost, co se dá dělat? Na candy, na dalšího Gyaradose, nebo na powerpování Gyaradose se to hodí. Ještě je tady jednou ten Sneasel. Koukneme na něj. 1407, tak tenhle už je o trošku vyšší. Tak tomu dám taky ještě stráverku, ale pak už si musím začít trošku šetřit, protože kdybych narazil na něco silnějšího, tak to by nebylo dobrý. To by nebylo dobrý, kdybych jich měl takhle málo, musím potom potočit s těma pokestopama a doplnit toho 50 volného místa, který jsem si před chvilkou rozšířil. Tak, Sneasela hnedka na poprvé, super. 160 expů. Battling Ghost, ale je skoro na maxu, vidíte, má tu křivku úplně dole. Má tady Avalanche za 90, Ice Type a Basic Attack má Dark.
OK, tohle už si nechám, to je vysoký CVčko. Oh shit. Oh shit, Mantine tady je. Wow, už mě půjde ruka úplně. Au, au, au. Tady na toho Mantina ale musím dát úplně všechno asi. Protože Mantine je z 10 kilometrovky. A vím, že se objevil celkem často za tu dobu, co je druhá generace, ale já ho ještě nemám. A zároveň si mi přijde 10 kilometrovka, přece jenom by to měl zácnější Pokémon, ale uvidíme, jak často se tady bude objevovat. OK, tak mi poprvé skočil dobrý, ještě neutekl, takže zase Raspberry a Ultra Ball, pojďme. Už uhýbá i do těch stran, což jsou nový movey. Teďka bych ho mohl trefit, oh nice, pěkně. Kouknem na něj. Pojď, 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 pojď. Yes, ne, vyskočil, už jsem myslel, že už to cvaklo. Ještě bych mohl dát třeba Critical Catch, že by se to vůbec nehejbalo a rovnou by se chytil. OK, tak teďka nevím, jestli to byl útok nebo výskok, ale asi útok, protože mi úplně zmizel kroužek u něho. Tak, pojď, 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 už se chytí, přece. Curve Ball, Ultra Ball, nice, je tam Mantine, máme Mantina novýho Pokémona. Super. Už se úplně třepe ruka z toho. Ach, jak to držím dlouho tu kameru. Máme Mantina, jsem rád. 1529. Pretty decent, to nevadí vůbec, schovám si ho. Nice, nice. Tak jo, já pokračuju dál zase na Lury a uvidíme se u dalších Pokémonů. Tak jo, teď se objevilo 5-kilometrový vajíčko, tak se na něho jdeme podívat. A stala se jedna brutální věc ještě před chvilkou, tak vám to musím za chvilku ukázat. Hele, Magby, OK, to je 5-kilometrovka, Magby už se přesunul do 5-kilometrovek, takže toho taky ještě nemám. Nice, tak to je mazec teďka, to je mazec. Koukneme na něj, jaký je. A price, best of them, HP, no about it, OK, tak to je nice, toho si schovám. A další věc, co se teďka stala, Slowpoke, Magikarp, OK. Jdeme do itemu. Jedna věc, co mi padlo, než jsem semka přijel, vy co sledujete můj Facebook, který je v popisku videa, tak se, tak už můžete vědět, co mi padlo. Padl mi item na Kindru a teďka z tohoto pokestopu, u kterého stojí Metal Code. Dragon Scale mi padl, když jsem měl puse semka směrem a teďka Metal Code. Nechápu, včera jsem protočil úplně hrozně moc pokestopu, nic a dneska už druhej, takže mám na Onyxe a mám na tu Kindru, což je hodně super, wow. Nebo na Onyxe nebo na toho, na Scizora. Teď si nejsem jistý, to musíme se podívat. Tyhle tady necháme a OK, teď mi spadla aplikace, tak si ho rychle musíme načíst znovu. A musíme někde vytočit hlavně další vajíčko, doufám, že to bude 10-kilometrovka, protože tu ještě nemáme. Teda jako nemáme tu poslední právě. Tak pojď, pojď, pojď rychle, ať mi naskočí aplikace, ať můžeme zatočit pokestopama, jestli nám tam něco padne. A hlavně se podívat na to. Já myslím, že to možná potřebujeme na oba dva. Teď si nejsem úplně jistý. Tak, 5-kilometrovka, ajajaj, tak nevadí, nevadí, zase ji vyjdem a uvidíme, co bude potom. Teďka teda kouknem na toho Scytra, dám si to podle number. Tak už jsem si to načetl pořádně a Metal Code potřebujeme jak na Onyxe, na Steelixe, tak zároveň i na Evolve Scytra na Scizora, což je super. Takže máme dva evolvovací itemy, schovám si to samozřejmě a pak to dáme všechno naraz. A jo, takže to je super. Ještě si dáme 5-kilometrovku do inkubátoru a doufám, že ji teda ještě tady dneska vychodím. Tak, super. A ještě tady můžeme společně chytnout Swinaba, což je takovej hodně, hodně častý Pokémon, může se to rovnat třeba Rattatě nebo Pidgey, to je úplně často tady, můžete vidět, i ten jeho Evolve se to celkem často objevuje. A potom se vydám tamtím směrem, tam by měl být Evolve Chinchou. Swinabo Scott, nice. Tak, pretty decent, toho prodáme. A jdeme teda dál, dva itemy máme, tak třeba jich ještě za dnešek padne víc. Musel jsem teda jít kousek dál od kampy, ale je tady další Mantine u pokestopu, ten teda teďka není z Luru. Tak je 1303, ten předtím byl myslím 1500, tak chytneme tady tohodle a asi to teda nebude nějak extra zácnej Pokémon z 10 kilometrovky, když je tady teda druhej, možná je to jenom štěstí, uvidíme časem. OK, tak teď vyskočil, doufám, že mi neuteče, zase mu dáme Raspberku a hnedka Ultra Ball točenej. Nice.
Pojď, ať si. Ne, ať můžeme zpátky na Lury na kampu, i když teďka už to tady svítí úplně všude, hnedka, jak doufám, že chytne Mantajna, tak vám to tady ukážu. Tak. Nechce se mu. Třetí pokus s razbolkou a ultrabolem. Už zase zkoušel uhyb doleva, ale nestihl to. 2, 3, jo, je tam další Mantajna. U nás pěkně. A bude mít lepší IVčko než tam ten. Je to Water type a Flying type. A tenhle má jen vodní útoky. A je tam Bubble, to je hodně silný útok třeba například u Polivrilla. Teda Polivráta. Takže i u těch menších vývojů. Tak tenhle by měl mít dobrý spely, potom to porovnám s tím dalším. A koukejte, kde jsem teda, tady je ještě další Magikarp. Kousek jsem šel od kampy. Kampa už skoro celá zase svítí. A tady dokonce i ten ostrov s celým tím mostem, tady je zaludovaný. Je to mazec. A wow, fakt wow, ještě vezmu toho Magikarpa sebou a já vracím se zase zpátky na kampu, protože tam chodit mezi těma 5 pokestopama je úplně nejlepší. A občas teda, když tak jít pro něco, co vidíte v scénu, jako byl třeba teďka tady ten Mantajn, ok, tak když jsem to chtěl dvakrát podnět, podívej, vždycky jsem to vrátil ještě, dobrý. Ještě jsem tam měl v sightingu i Evo toho Chinchou. A se podívat, jestli tak je Chinchou. Ale byl celkem daleko, jak jsem si řekl, OK, teďka pro něho chodit nebudu, na to už je narazím, hlavně si ho můžu za chvilku třeba i evolvnout, protože se tady objevuje často. Jeho menší evolve, OK, tak ještě jeden Magikarp. Tak tohle vám zrychlím ještě. Dneska jako Magikarpové jedou, jako by nám chtěli ukázat, že první generace je stále pořádně tady. Samozřejmě, že je, ale těch Magikarpů tady chytám podstatně víc, než když jsem tady byl minule. 170 expů zase, wow, už asi 10. Magikarp za tu dobu, co jsem tady. Tenhle je teda taky špatný. A jo, já zase vyrážím zpátky. Ale co je tady ještě? Wow, to vím. Toho už chytilo hodně lidí. Mám. A nemůžu přijít na to, co je tohle. Že by to byl Cyndaquil? Hou, lidi, tak to jdeme zjistit. Jdu tam. OK, lidi. Napsalo mi to Pokémon Just Flat. Tak mám asi jenom minutku, možná méně, protože se mi to ukázalo už dřív. Tak jdeme. Měl by být tady u tohohle Pokestopu. Tak pojď, objev se ještě. Objev se. Nejspíš ne, tyjo, že by mi vzdrhnul, to není možný. Tak jestli to byl Cyndaquil, tak mi právě zdrhl, nebo jako ani jsem ho nestihl doběhnout. Protože hnedka jak jsem ukončil to video tam, tak Pokémon Just Flat, běžel jsem sem a neukázal se. Myslím, že to je i ten Pokéstop, ale co se dá dělat, snad se ukáže v sightingu na nějakou dobu zase. Tak jo, jdeme zpátky na kampu. Hned jak jsem vypl nahrávání, tak se mi u dalšího Pokestopu ukázal Remoraid, už jsem u něj. Water type Pokémon, taká rybička, tak si ji chytnem. Zase nový Pokémon, tohle ještě nemám. Nakonec mu asi dám Ultra Ball. Okay, teďka útočí na mě zprava, zkusíme, jestli Curve Ball na něho dosáhnu, takhle ne, musím trošku jít doprava. Tak dobrý, teďka se do něho trefil. Celkem vedro tady na tom slunku. Zase jak dojdu na kampu, do stínu tam, tak už takový vedro bude. Sakryš! Jsem trošku podcenil teďka. Jsem předtím bylo zima, foukalo jak svině, ale jinak na slunku je vedro. Tak potom zase zpátky do stínu, teďka jak jsem tady běžel, nejspíš prosím.
Ultra Ballu nemám moc, tak to jsem teďka ani nehodil, to mi vystřelilo samo. Tak, pojď. Strawberry, Ultra Ball, jedem. Další Pokémon do Pokédexu, neuteč mi hlavně. Nice, hnedka na poprvé, i first catch bude. Poča. Goldfish. Já. Tak pojď. Na rozloučenou s kampou. No a lury tady běžely dlouho, už je půl čtvrté, už to pomalu doznívá, takže já už zase jedu zpátky na kolej, jdu vám stříhat ještě další videa. A Remoraid se nám nechce chytnout, hejzlik. Tak lup, normální pokeball, doufám, že mu to bude stačit. Já doufám, že se vám video líbilo, určitě tam dejte like, pokud se vám to líbilo, nebo tam hoďte odběr, pokud se chcete dívat na další videa. Dole v popisku nebo i v komentáři máte moji facebookovou stránku, kde můžete tady tyhle věci, kde jsem a co chytnu, vidět i klidně dřív, takže klidně běžte i tam. A to je asi dnes pro dnešek bylo všechno, tady se rozloučíme s Remoraidem a já vyrážím pryč, tak se mějte hezky a čau.